Už dlouho probíhá nová šance liga, ale já jsem ještě nebyla na Letné, protože pořád cestuji. A tak jsem si řekla, že to musím změnit. Tak jsem se oblíkla celá v rudém a můžeme jít na Letnou. A tentokrát nás čekal velmi nepříjemný soupeř. První FC Slovácko. Ale i tak jsem doufala, že vyhrajeme. No jenom, že začátek tomu moc neodpovídal. A pak se stalo něco, co jsem opravdu nečekala. Začala jsem natáčet a... Stav 1-1, ale nezůstal moc dlouho. Do druhého poločasu tady šlo s jednogólovým vedením Slovácko. Jenomže Sparta byla za ně v druhém poločase mnohem silnější a taky si vybojovala penaltu. Ale tím se bohužel gólový účet uzavřel.